Tak ahoj, vítáme vás u dnešního receptu. Dneska vám natočíme recept na perník. Budeme potřebovat kypřící prášek, budeme potřebovat cukr, moučka, hladkou mouku, vajíčko. Co je tohle? Kypřící prášek. A to je marmeláda. Ano, můžete dát jakoukoliv marmeládu nebo švestkový povidla. Mlíko, olej a med. Ještě se tam dává správně kakao, ale kakao nám došlo. Ale nevadí, když tam nebude. Akorát to bude světlý perník. Tak, jdeme na to. Tady vám ještě ukážu množství. Takže si to můžete chvilku stopnout, abyste věděli množství. Tak, nasypeme si tam 400 gramů hladké mouky. Tak prvně nasypeme vlastně do toho, do té misy všechny sypké věci, které zamícháme. Tak 400 gramů, si pomůžeš mi? Tak a musíme koukat, aby jsme to nepřesypali. Čisté, tak 80 kousek, tak 400, paráda. Tak nasypeme tam celý prášek, kypřící prášek do perníku, tak nasyp do misky. Tak, celý, pořádně ho vyklep. Půlku normálního kypřícího prášku, Jasminko, vysyp to do misky. Tak. Vidíš? No, prima, teď ti to nepopadalo. Tak, teď si ty sypký věci zamícháme. Cukr jsme tam ještě nedávali a já vám za chvilku řeknu proč. Tak, hezky to zamíchejte do sebe. Tak, mezi tím, co vám dítě míchá mouku a sypké suroviny, tak si vymažete tady pekáček nebo nějaký plech máslem, nebo můžete herou, nebo dejme tomu olejem a vysypete si to hrubou moukou, asi nejlépe hrubou moukou. Tak. Tak, máme to vymazáno vysypanou moukou a ještě mě napadlo, že vlastně kokos by tam byl taky dobrý. Tak kdo má rád kokos, můžete vysypat i kokosem. Tak a předehřejeme si troubu na 180. Tak a teď nastává ten krok. Tady máte moučkový cukr, má ho tam být 250 gramů, ale my ho tam dáme tak půlku a zbytek dundáme medem. Takže bo tak nějak dáme třeba takhle a zbytek dáme medu. Tak, máme tam med a teď tam dáme 150 gramů švestkových povidel. Tak, dali jsme tam marmeládu a teď tam dáme 2 lžíce oleje. 1 vajíčko a teď tam naléme 200 ml mléka. Tak, Jasmí, já nevidím ale na tu váhu. Ale já ti taky. Tak, ještě musíme načít, je to málo. Málo? No. Máme tam mlíko a teď to všechno pořádně zamícháme. Tak asi takhle by mělo to těsto nějak vypadat. Pokud ho máte moc husté, tak klidně můžete přidat trošku mlíka. A kdybyste ho měli moc řídké, což se nestává, tak přidáte mouku. Ale většinou se přidává ještě troška mlíka navíc, když to máte moc husté, ale tohle mi přijde tak jako akorát.
Tak to jdem nalít do toho pekáčku nebo formy. Tak a šup s tím do trouby. Každý pečte podle své trouby, předpokládám, že tak půl hodiny, tři čtvrtě hodiny se to bude píct. Pak to vyzkoušíte špejlí, jestli to je hotové a vyndáte to. Tak máme to už hotové, buď si to můžete takhle pocukrovat, nebo si to ještě namažte marmeládou, nebo to potřete čokoládou a ještě si to třeba posypte kokosem. Je to úplně jedno. Takhle vypadá. Udělejte si k tomu čajík a spravte si krásné nedělní odpoledne třeba, jako my. Tak ahoj a těším se na vás u dalšího receptu nebo u dalšího jiného mého videa. Mějte se moc hezky, doufám, že vám to bude chutnat. Ahoj.